to nejlepší. A hlavně užívejte naplno všichni, každou minutu, protože všichni víme, že jsme tady jenom na návštěvě. Tak děkuji za závěrečný slovo. Prosím, pan Zika. Já bych měl takovou poznámku přizivou. Když se okolo sebe podíváte, tak vidíte krásné stavby, které jsme dostali vinkem. A pan Malíř nám to krásně zachytil. A ve městě, když se podíváte okolo sebe, tak téměř nenajdete stavbu, která by vyžadovala nějakou opravu. Jsem teda rád, že jedna z posledních staveb se teďka opravuje velkým nákladem a doufám, že Břesla si toho bude v tom turistickém ruchu užívat pro prospěch návštěvníků. Takže chtěl bych poděkovat dnešnímu vedení města, že se dopracovalo tak daleko, že se pustilo do těch nejtěžších úkolů tady v té Břesle. Já bych, když dovolíte, ještě na vás navázat. Kdybyste někdo objevil, co bych ještě mohl zachytit, přijďte za námi, nebo dejte nám vědět, já to ještě nakreslím, ano, udělám. Dodělám to sérii třeba na 15 nebo na 30 třeba, jo? A úplně poslední. Podívám, já to tady ohmatává, děkuji vám. Mějte se moc hezky a děkujeme za hezké slova. Já také děkuji.